Tomáš je pro mě jako všestranný sportovec. Jako, že potkali jsme se tenkrát v těch Beskydech, neskutečně běhal, pak jsme se potkali v Tatrách na ledech, neskutečně lezl na ledu, pak jsme se potkali na expedici na 8000, takže za mě byl v té době horolezec. Je ochoten pro druhého hodně udělat, i když staví zase trošku stranou možná ty své nejbližší. Člověk může být jako fyzicky velmi nadaný, ale pokud tu hlavu nemá dobře nastavenou, tak ani ten adventure race, ani to horolezectví, to výškové horolezectví nezvládne.